Daniel Landa, muzikant, motorkář, zpěvák, básník, bart, provokatér a pro spoustu lidí možná stělesnění Satana. Ahoj, Dane. Zajímavý. Ahoj. Uh, prosím tě, já to dneska pojmu asi možná trošku jinak, než jsou takové ty klasické uh, rozhovory o Orlíku. Už jsme se bavili posledně, takže tam... Docela dlouho, ještě z papíryčka. To byl dospálivý rozhovor to. <laughs> Jak jsi to přežil teda, když je jenom bydlil? Uh, skvěle, jenom jsem měl večer nějakou koliku uh, a Machede jsem skončil v nemocnici dokonce, no. ale uh, jo. Ale do, dobrý, dobrý, šlo to. Šlo to. Se... Pak jsem byl na nějaký konferenci ještě kde jsem musel vypadat jako narkomán. Takže jsem se takhle potil a dělal jsem... No, takže odpoledne bylo divoký. Já jsem tady... Uh řekl, že pro spoustu lidí si jako stělesněním satana skoro. Jak vnímáš, protože ono se to teďka zase otevírá, že jo? Ty jsi teď byl jako, teď o tobě nebylo tak slyšet, teď chystáš se vydat album a už zase začíná ta mediální křivka Danalandy no. Dana Landy, no. satana stoupat. Jak no, to se stejně nebude slyšet. Ono, když vydám album, tak si myslím, že to buď úplně utichne, a nebo že napíšou, že to album je blbý, to je běžný, ale už i je běžný, že je to utichne. Jo, že když jsem dělal koncert, například většinou, když dělám koncert, tak například jsme dělali koncert těch letňách, nebo kde tam přišlo já nevím, 40 tisíc lidí nebo víc ještě a ticho po pěšině. Takže myslím si, že to i vymlčej. Mm -hmm. Je mi to úplně jedno. Ale já jsem říkal, já to dneska chci pojmout trošku jinak, než jsou klasické a zajímalo by mě, když se vrátím do minulosti, úplně pra-minulosti. Kdyby tady seděl Dan Landa, kterému by bylo sedm let, malý kluk Dan Landa, čím chtěl být tady ten malý Dan Landa? Já myslím, že v sedmi popelářem. Popelářem. Mm, to se mi líbilo. A byl by mladý Dan, ten sedmiletý popelář, spokojený s tím, kam to dotáh starý Dan? No, by to vnímal? No sedmiletý Dan by vůbec neměl potuchu, co to je zpěvák možná. No. Takže, ale kdybychom se posunuli do 12-13 let, tak to by asi to měl. Jo? A ty jako starý Dan, co bys řekl tomu mladému? Jako, kdyby si sám sobě mohl říct, jestli to stálo za to? O tom jsem nikdy nepřemýšlel. Každopádně bych mu řekl, užívej dne, užívej každý den, užívej života. A hlavně vypal z komfortní zóny, protože jenom venku z komfortní zóny rosteš. Mm. A to, Já si... to jsem teďka říkal dám zrovna. Jo? No, ale oni chodí z komfortní zóny, ale je dobrý si to jako ještě říct. Prostě nezůstávejte v komfortní zóně. Komfortní zóna znamená pomalej, pomalou, úpadek. Já se vlastně ptám, jestli bys jako tu cestu, kdyby měl možnost, jestli bys ji zopakoval znova, jo, to těch sedmi to... let až do dneška. Já jsem jednal v životě dost impulzivně, a stržen různými proudy. Takže podle, podle toho, jaký by přišly proudy. Jo? Prostě to je hodně dobová záležitost, můj, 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 můj vývoj, takže kdyby se Landa Daniel zrodil, v, já nevím, o 20, 30 let později, tak by to rozhodně vypadalo zase úplně jinak, ty proudy by byly jiný. Možná bych chodil jako idiot po, po městě to s třicítkou, třeba, třeba by se, a třičil třičil bych se na Přilepoval, na, přilepoval, přilepoval bych se k asfaltu, třeba, já fakt nevím. Jo? To je těžko říct, kdyby kdyby. To bych žilal. chtěl třeba vidět, jak se Daniel Landa přilepuje k asfaltu protestuje za třicítku v Praze. <laughs> já ne, ani já. já jsem rád, že to doklepu nějak. Hle, ty teďka, už se přilepovat nebudu nikam. Ty teďka v rámci dní, možná už hodin, když to vychází ten rozhovor, budeš vydávat album. Nové. Album, album. Proč teď? A... Album. <laughs> proč teď? Nebo takhle, proč teď? Nechám tu separátní ty dotazy. Protože přišla můza. Což jsem vlastně už nečekal. Kdyby se s mě zeptal, jestli třeba před třema rokama, jestli napíšu album, tak bych řekl, myslím si, že ne, myslím, že jsem umělecky zcela vyčerpán. Mm. Již. Myslím, že tam nic už nenajdu. A najednou bum, ukolé bavka, bum, hoří horizont. A vlastně nepříjemný pocit z toho, co přijde. A bum, přišel covid, a bum, přišla válka do toho Anička Malinová. A tak se tak jako začaly sypat první písně a vlastně velmi rychle se pak odevřely nějaký můzí stavidla, anebo prostě nějaký prostor, nějaká hlubina která ti to vlastně dá, ty tóny a i ty, i, ty, i ty verše, jo. A otevřelo se to a mojí povinností bylo si sednout a, a čukat a zkoušet. No a v poměrně krátkým vlastně časovém úseku jsem napsal jako jednu z těch lepších desek. Jako za sebe viděno a i za lidi, kterým jsem to zatím pouštěl, takže takový malý zázrak je to pro mě. Mhm. Fakt. A... Pro lidi, co, co, co si to teprve poslechnou, vlastně proč by si měli to poslechnout a jak, jak na to nahlížet jako, Ty jako tvůrce, kdyby si jim dal k tomu takový tutoriál? Tak dvě věci. Proč by si to měli poslechnout? Protože jsou to třeba lidi, kteří mají rádi moji hudbu, a když je to člověk, který má rád moji hudbu, tak mu doporučuji si to poslechnout, protože to je moje hudba. Jo? A mohla by se mu i líbit. Jako odkazuje se v podstatě na ty starší desky, jo? je to taková jako zemitější, tvrdší uh, deska. A, uh, no a kdybych měl dát, jak říkáš, tutoriál, tak česky. tak pro mě je to knížečka. To znamená pro mě je to 10 básní o, o, namazaných hudbou, aby lépe klouzaly, podpořených, podpořených hudbou. a mm, a doporučoval, kdybych si mohl něco přát, aby, aby ty lidi si to poslechli od první do poslední písničky. A až pak se třeba pozvraceli nebo, nebo uh, radovali. Ale je to deset na sebe vlastně navazujících sdělení, uh, do kterých jsem vložil vše, co cítím, vše, co si myslím. A je to tím, že to je ve verších a tím, že to je archetypálně pojaté, uh, tak uh, víc už říct, víc už dělit nemohu. Já teda musím říct, že já jsem to u tebe slyšel, že jo, měl jsem to i s odborným výkladem a musím říct, že za mě si myslím, já to nechci nějak uh, umělecky chválit, hodnotit hlavně to a hlavně chválit to ani nemůžu, to bych Nesmíš si podepsal ordele smrti, a, smrti by ale smrti. myslím si, že, že to rozhodně nenechá nikoho chladným, že někoho to strašně natchne a někoho to strašlivě naštve, ať jsem, ať jsem No. Tak ať už si to nikdy neposlechne, když se naštve. A koho to natchne, ať si to poslechne ještě jednou, ještě jednou. A oni ty verše uh, u některých uh, písní jsou více dimenzionální, to znamená, na poprvé to působí nějak, na podruhý ještě jinak. A čím víc poslechů, tím se tam ještě odvírají další dimenze uh, toho, co tam je skováno. Uh -huh. a ty jsi byl vlastně teďka poslední dobou nebo řekněme během covidu a tak, hodně společensky aktivní a byl si vidět, jak by zpětně teďka reflektoval tady to období, když by se na to podíval z toho pohledu teďka z dneška. To jsou ty proudy. To prostě najednou jede proud a ty si nemůžeš pomoct a najednou, najednou jedeš. Jo? A prostě ve chvíli, kdy dochází k očividnému bezpráví, k očividnému bezpráví, soudem potvrzeným bezpráví, od poté později, tak prostě... Um, pro mě jenom jak myslíš soudem potvrzenýmu, Jako myslíš, tak to, jako že ty... Tak jako například, byli soud potvrdil, ro... že Hygieny konaly protiprávně, že konaly na, po, na politickou objednávku. Uh, tam bylo spoustu věcí, které ta vláda nesměla udělat, jo. A už jenom to, že... <laughs> a Už mi to... Už jenom si vzpomenu. Už jenom to, že všichni vědí, že očkovaný člověk, já nejsem antivaxer mimo jiné, všichni vědí, že očkovaný člověk někoho může nakazit úplně stejně jako neočkovaný člověk. Přesto musí neočkovaní, za trest, že se nenaočkovali zůstat doma, tak to mě nakrklo snad asi nejvíc. V první fázi mě nakrklo to, že byli umlčováni odborníci a byli jim byli nálepkováni dezinformátorstvím a tak dále, přitom to jsou světoví experti. Jo? Tak to mě vadilo, tam, to, tam jsem vlastně se nastartoval. A v finále, který tomu dalo turbo, bylo, když najednou přestali prostě, když na neočkovaný byl tlak, jako kdyby to byly pod lidi, tak to mě jako naštvalo moc. Mocně. Tím pádem jsem byl hodně slyšet a, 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 a nelituji toho. Prostě, jestliže něco cítíš, jestliže, jestliže čemu věříš, tak. Tak je dobrý se prostě vyjádřit bez ohledu na to, co si ta společnost o tobě pomyslí, a bez ohledu na následky. Jo? Takže to jsem učinil. Dneska je ten problém čistě politického charakteru, dneska žádný odpor nepomůže. To znamená, zase jsem se vrátil, sedl jsem a píšu to tak, jako celý život do básní a do písní. To znamená když to řeknu blbě, Daniel Landa, aktivista, je mrtev? No ano, to byl jenom takový záblesk, když, když, už to bylo moc. Ve chvíli, kdy nesmíš chodit cvičit, nesmíš, je to byli, musíš být v devět doma. To prostě je potřeba pak jako prásknout pěstí do stolu. Protože to bylo protiprávní, ještě navíc zbytečný. Jo? A, no a teď, teď to musí řešit chlapci, kteří mají politické ambice, Protože to je politický problém, jo? Co, je, co já, já nemám politický koncept na to, abych něco měnil a už vůbec nemám energii jít do politiky, abych tam něco měnil. Já jsem umělecká duše, to by mě, to by mě, roz, to by mě zdravotně rozmetalo během několika měsíců, to není pro mě, prostě každý máme jinou schopnost a moje schopnost není ani vládnout, ani, ani dělat politiku, rozhodně ne. A když to ještě zreflektuješ, je něco, co ti to vzalo, a je něco třeba, co ti to dalo, ta doba. Poznal jsem výborný lidi, poznal jsem profesora Berana, poznal jsem Mirka Ševčíka, který vlastně u něj na, na akademické půdě vlastně umožnil setkávání špičkových profesorů, aby se to tam řešilo. Uh, jo, uh, v... Potkal jsem zajímavý lidi. Dobře, je něco, já to přeformuluju, je něco třeba, čeho tam lituješ? Co ne, že jsi vzal zpátky? Ne, protože nic. jednáš, lituješ, s nikozem nezabil. Jednáš, uh, stržen proudem, jo. Jednáš impulzivně, stržen proudem. A um, jako nelituji ničeho. Posunem to dále, já tady mám takovou věc. Nejen o tom, jaké limity máli nějaké má spolupráce s manželkou o natáčení se žraloky a nejen o tom bude řeč v následujících minutách hostem dnešních impulzů. Daniel Landa. Vítejte po čase v rádiu impulze. Ský dobrý večer. Dobrý večer. To je tvůj rozhovor s Václavem Moravcem mm -hmm. je to deset let staré mm -hmm. a je zajímavé to, že vy jste se tam normálně bavili jakože normálně jako dva lidé, no. že to nebyl Daniel Landa, odstrašující satanář no. a někdo ho tam křižuje. No. A Myslíš, že by třeba něco takového bylo možné dneska? Že bys prostě přišel k Václavu Moravci a bavili jste se jako lidi? Já, možná, já nevím, možná jo, já vůbec netuším. Já jsem uh, t, d, dlouhý let a neviděl televizní pořad, poč nemáme televizi. My jsme prostě kdysi dávno vzali televizi, ale vy, vyhodili jsme ji oknem, tím pádem já úplně Nejsem, uh, nejsem zasvěcen, co se jako děje. Mm -hmm. Já jsem spíš ta otázka směřovala tam, jestli třeba vnímáš uh, ten posun v té komunikaci, že třeba deset let zpátky se dokázali spolu normálně bavit i lidi, kteří měli třeba odlišné názory, mm -hmm. ale dneska ne. Dneska prostě pokud s někým, kdo má jiný názor, sedíš u jednoho stolu jenom, mm -hmm. tak vlastně oba ty tábory na tebe začnou kydat a plivat a vlastně se nesmíte ani bavit. Ano, poslední Vímáš tři tak doky je bylo oběma stranám. Takhle to, takhle to, takhle, to, vnímám, protože mám dobrý přátelé vlastně na obou stranách a, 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 a koukám na to, jak Alenka v říši divu, na, to, na, tu agresivitu, na, na, ten jako... Oni by se jako pozabíjeli, kdyby mohli, jo? což je vlastně... To je trošku zavlečení válečního plamene mezi nás a to mě mrzí. A čím, si to, čím si to, jako vysvětluješ a co bys proti tomu dělal? Já to jenom uvedu, protože ty s tím máš zkušenost, že Ty jsi ve svém období se sfotil s, s Danem Hulkou, s Tomášem Klusem, s Jardou Duškem jsi tam měl ty fotky, takže napříč spektrem. a za každého, za každého, si schytal strašný, strašlivý hejt. A co? Já jsem schopen mluvit s každým člověkem, jehož názor mě nějak zajímá. To znamená, mě i zajímá názor druhé strany. Já mu nebudu vymlouvat, ale já vidím svět nějak a někdo ho vidí úplně jinak. A protože vím, že to není zlej a špatný člověk, tak kolikrát mě zajímá, jak on ho vidí, kde to vzal, jako ten jeho pohled. Jo? Takže ona ta pravda, říkám, když koukáš na skleničku odsaď, tak vypadá jinak, když by tady byl nápis nějaký, tak to vypadá jinak než odsaď. Prostě kolikrát je to o úhlech pohledu, o informacích a, a myslím si, že ta nevraživost vzájemná je fakt hříšná. A, po, Něko... promiň, a politici a média tomu vůbec nepomáhají. Jo? Podívej se, jak se novináři vyjadřují. Takhle by se nevyjadřovali ani skinheadi před 20 lety. To je prostě vostuda. Přejou lidem smrt protože se třeba neočkují, je to, nadávají si opravdu jako nechutnejma způsobama se, ne, ne, nechutnejma, uh, výrazama se častují. to znamená novináři a politici dokonale přilévají olej do ohně v rámci toho rozdělení společnosti. Já třeba my, co, co jako za mě reprezentuje i Vox, je debata. Já vždycky říkám, že bychom debakl? se měli vrátit debakl, <laughs> debakl zatím snad ne, jo, jo, ne, ne ale debata ne. jako vrátit se normálně takhle ke stolu, ne na Facebook, ale ke stolu, kde jsou živí lidi a sedět tam třeba tak dlouho, dokud se na něčem nedohodnete. Nebo že se dohodnete na tom, než zazní všechny ty argumenty. Ale teď my se můžeme vrátit jako k úplně obyčejným věcem, my se můžeme spolu chodit, otužovat, spolu hrát fotbal, spolu jezdit na motorkách a nemusíme se přesvědčovat o svých pravdách. jako. Jo? Můžeme akceptovat to, že ten druhý uvažuje jinak, že ten druhý myslí jinak, že vidí svět jinak, protože ho jinak prožívá, protože žije třeba v jiné bublině, ale e, to už dneska jako jde velmi špatně. Jo? Ale my spolu můžeme dělat jako spoustu činností. Jo? Což ty děláš taky, že jo? Dělám. Ať a... se přijde s náma tožovat, kdo chce, kdo má otevřené srdce pro tu vodu. A kdo to chce tam s náma strávit, je vítán. Já se ho nebudu ptát na to, jaký má politický názor. Byl bych debil. A jedna z věcí, kterými ty se zabýváš, jsou taky jako práce s energiemi, s tělem a tak dále. A já jsem si tady připravil. No, práce další. s energiemi, úplně bych to takhle nenazval, ale, ale práce s duševní silou nebo s duševními silami, tak. to je přesnější. Tak to nazvěme a já tady mám další ukázku takovou. No, hele, hele, Dan to nedá jen tak. A to je sestřih, Vonskou... jestli si pamatuješ na to? Jo, to si pamatuju dobře. Byl jsem tam účastem? Jo, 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 někde jsem tam byl. No dobře, zase zkušeně se vrátili mm. s tím zpátky, jo. No ty ruce pojej, mu tam pěkně, mu tam chodí. Hmm. Uh. Hey, oh, a, no, ta a my jsme se zesky, o tom bavili spolu. spolu. A prosím tě, ty tady dostáváš strašn, strašné děla, ale ty jdeš pořád po něm dopředu. V jakém stavu ty jsi tady ten zápas absolvoval? V radosti. <laughs> no, já jsem spíš myslel teďka zdravotní stav, že to se moc jako... Zdravotní stav jsem měl velmi špatný, protože jsem byl poměrně starý. <laughs> já u sedla, ty <tyhle. laughs> Byl jsem poměrně starý, to znamená, vlastně šel jsem do toho zápasu jako s vícero úrazama. A to byl vlastně obrovský handicap. Na druhou stranu, já jsem si chtěl otestovat právě v rámci toho tehdejšího projektu, chtěl jsem si otestovat duševní sílu, tím pádem vlastně ty, zra ty zranění, ať, ať to byl prasklý meniskus, dva dny čerstvě, nebo, nebo vyřezlá plotínka, bylo toho víc. Doktoři mi to nedoporučili, víceméně mi to jako zakazovali, ale pro mě to byla právě výzva na tu psychiku. Teď jsem věděl, že ty pokusy démonů mi to zkazit, a proniknout mi do hlavy, budou, budou důvodný, jo? protože máš to zranění, víš, že nemůžeš pořádně bouchnout pravou rukou, víš, že nemůžeš kopnout skoro. A, a, a krásně jsem si vyzkoušel, že, že to funguje velice dobře, ten systém. Jo? Proto jsem na to sázel, proto taky jsem na to chtěl velký budget, aby jsme to nabídli celému světu. Jo, ale tam jsem si to vyzkoušel velmi, velmi dobře. No já bych jenom řekl pro to, když tak si puste ten zápas, já myslím, že je velice výživný, A ty jsi tam měl vyvrtnutý kotník, zlomený meniskus. Ne, měl jsem naštípnutý nárt, zlo, ano, prasklý meniskus, prasklý. vyhřeznutou plotínku, ještě něco s manžetou v rameni. Prostě tam to, to, byl, to byl celý soubor. Prostě jako tam přišel kripl. Prostě. Kripl. No. A, a, takhle to za zápasil. Takže to bylo všechno jako mentální silou prostě. To, no, ano. Já jsem, já jsem nezapochyboval ani, ani jednou, že bych do toho nešel. Jo? Prostě pro mě to byl test mentální síly. Protože jsem věděl, že budou chodit démoni a budou se mi snažit uh, dostat do strachu, dostat do trémy, dostat do nervozity jo? a, a, a budou mi říkat, což se přesně dělo. A, a tady jsi zraněný a dostaneš do huby a uvidí to 8000 lidí a to bude trapný a ty ti nemůžeš kopat a tak. takže, Ale na všechno a, jsem byl připraven a žádného démona, pochybovače nebo strachu nebo, nebo trémy jsem prostě do hlavy nepustil. Šel jsem si to užít. A, na, na otázku, na teoretickou otázku, co když tam umřeš, jsem měl odpovědět, no a co? A tím pádem jsem to měl vyřešeno všechno. Jo? A to byla vlastně finále naší práce s Petrem Macháčkem na duševních silách. My jsme je spolu začali odkrývat a to se moc povedlo. Jo? Nevyhrál jsem, ale zvítězil jsem sám nad sebou jo? a i nad těma úrazama, takže uh, to bylo skvělý. Riku Imonen, byl velmi důstojný soupeř, férový soupeř, protože viděl, že mám oblepený v obě kolena, protože má mi zalepil radši obě, aby neviděl, že mám jenom jedno a nekop mě tam. A on, když viděl, že mám zalepený obě kolena, tak mě ani jednu nekop vlastně do toho. Jo? Což kdyby to udělal a trefil to správný kolen, tak je vymalováno za sekundu. Jo? Rytíř, rytíř, Riku Imonen. No a já bych chtěl tady k těm velkým tématům. Ale do ringu prostě... už nepůjdu. Nebudu, ne. Nechci, aby se lidi dívali na to, jak dědeček lapá dechu. to je prostě trapné. A navíc a nechci, tak mohli ne... bys najít nějakého ne, druhého dědečka? Jasně, a, no jasně a budu zase zraněný. a zase se nedohojím a zase půjdu do zápasu s... s, s, s ne, už děkuji. A tak mohlo by to skončit, ne, z... že budete třeba dva na vozíčku proti a teď, sobě. A proč? A čaganama. A řekni mi důvod. No to nevím. To hmm, a, to je, kvůli, a ten kvůli, já právě taky nevím. Kvůli sobě. Peníze to rozhodně nejsou. Kvůli sobě nemusím, už jsem tam byl, takže e, nemám důvod. No, ale mě zajímaly ty, ty, ty síly, ty duchovní, duševní, jak tomu chceš říkat. A dneska se hodně skloňuje slovo úspěch, štěstí a tak. Jak ty bys si zdefinoval úspěch štěstí? Co to pro tebe no, znamená? Úspěch, skutečný úspěch je štěstí. A štěstí do nás je mír. Mír v duši. Kdo má mír v duši, je šťastný. Jo? A úspěch, opravdový úspěch, rovná se mír v duši, rovná se štěstí. Takhle bych si to pro sebe definoval. Jak toho jako můžeš, nebo když by nás někdo sledoval a je na cestě, za, za tí, chtěl by být šťastný, chtěl by být, jako chtěl by mít ten mír, jak toho může dosáhnout podle tebe? E, to, je každého to je každýho osobní cesta. Jo? Prostě je potřeba zjistit, co chci, co mi brání, co mi překáží, a, a prostě nalajnovat si čáru do budoucna od nějakého současného stavu, vizualizovat, uvidět ten cíl, co chci změnit, co chci dokázat, a, a, a čárovat prostě po té čáře, po té linii, jít, plnit ty jednotlivé úlohy a, a prostě si to splnit. Jo? Mhm. Samozřejmě, spoustu lidí mm, neví, co by chtěli, a v tom, se, myslím, že je velký e, kámen úrazu, protože když nevíš, co by tě opravdu činilo šťastným, co by si opravdu přál, tak, e, tak těžko, těžko, si to můžeš vizualizovat a těžko k tomu můžeš jít. Jo? Spoustu lidí ví, co jim vadí, ale nevědí přesně, co by opravdu chtěli. Aspoň lidi, se kterými jsem třeba dřív pracoval, jako mentální trenér, řekněme. A to je jako kdybys přišel, kdybych přišel do, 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 pekárny a řekl vlastně tomu pekařovi tam nenávidím makovou, nechci malinovou a, už, a úplně peklo, to je slaná houska. Takže víš, co nechceš, ale co by si s tebou ten, ten kosmos nebo ten prodavač počal, když jsi neobjednal nic konkrétního. To znamená, začal bych tím, že uvidím konkrétní změnu. Co, jakou konkrétní změnu chci? Ve chvíli, kdy vidím změnu, změna, tak e, řeším, jakým způsobem ji docílím tu změnu. Já jsem myslel, jako prostě, když, když někdo... To znamená, to, co ty říkáš, je, že ty musíš nejdřív vědět, co chceš. Ano. A pak může, můžou následovat další kroky. Ano. Mhm. Ano. A... Ještě jedno téma, by mě zajímalo dneska, jak je v tomhle třeba důležitá disciplína kontra emoce. Já to hned uvedu, jak to myslím. Já, jak to vnímám, tak dneska, žijem v, ve společnosti nebo v západní společnosti se často akcentuje téma emoce. Ty se nějak cítíš, podle toho by se směl chovat, podle toho by se ostatní měli chovat k tobě, což třeba pro mě není úplně pochopitelné. Ke mně protože ne, ke mně <laughs> já třeba dělám přesný opak. Já se snažím vypínat si emoce, když pracuju, to znamená, je mi jedno, jak se cítím, ale tady jsem si navrhl nějak den a večer to prostě bude hotový. Jo, to je, to je pří, v přímém rozporu. Jak ty to máš? Emoce kontra disciplína. Disciplína je základ. To znamená, protože jsem umělec, tak samozřejmě musím, tak pracuji s emocema. Celá moje tvorba vychází z emocí nějakých. Jo? A, um, ale není-li disciplína, tak není nic. Jo, v rámci těch 14 těch hodnot, který mám prostě jako nějaký ideál, který se snažím furt jako hrabat, složitě, tak tam je píle. Jo? A bez píle není nic. Jo? Ten vesmír je jako ruleta, ty tam musíš vložit, aby si mohl něco vyhrát takzvaně. Jo? Takže ty můžeš mít úžasné emoce, ale, um, ale když není ta píle, tak nejsou ty písničky, ty je musíš vysedět. Ty je musíš vyskládat, naskládat, dát tomu ten čas. Jo? Ty si můžeš vysnít sílu, ale musíš zvednout zadek a jít uh, tu sílu uh, čerpat. Tedy, jak říkají uh, smrtelníci, trénovat. Ty jsi řekl smrtelníci a to je třeba ještě jedno téma, které je z Jsme... těch velkých, co by mě zajímalo. No. Ten tvůj pohled na to. Uh, Deepak Chopra řekl, že to, t, t, smrtelníci smrt mě zajímá. Uh, Deepak Chopra řekl, že smrt je tvoření, že to něco tvoří. A v naší, nebo zase, zase, říkám v naší společnosti, ale teďka ten přístup ke smrti je takový v západní společnosti, že jsme jako se ji snažíme úplně vyčlenit ze života. Že dřív, sto let zpátky, možná i 50, tak prostě ti, kdo umíral, tak byl, jsou, byl v té světnici. Byla tam celá rodina, dneska jsou někde v LDNkách, dáme to pryč. Ono vlastně i u toho covidu se ukázalo, že prostě všechno pryč, jako smrt pryč z životu. Jak ty to vnímáš? tady tohle téma. Je, je, měla by smrt být součástí života při, přirozeného? Je to nějaká smrt tvorba? Smrt je součástí života. Kdo se zrodí, spěje ke smrti. To je prostě... Uh, o tom mám jednu písničku zrovna na té desce. Přímo k tématu. Jo? Takže doporučuji poslechnout. Jmenuje se Hlavolam, ta píseň, a ta ti odpoví ještě přesněji, než bych ti teď odpověděl já. Ale jak říkám, smrt je součástí života a já já, protože jsem věřící člověk, silně věřící člověk, tak nevěřím, že smrtí to končí. Věřím v duši, která není smrtelná. A ty jsi dneska byl u Pavla Macka, takže jsi tam načerpal tu energii, tak jsme to prosvištěli tak rychle. To je dobře, to je dobře. Nejhorší jsou dlouhý keci, aspoň za mě. Samozřejmě, ve vašem případě, jsou to dlouhá moudra, to je něco jiného. Ale já nejsem tak moudrý člověk jako vy všichni tady ve Voxu, takže <laughs> jsem radši kratší. <laughs> takže poslední. Co byste co bys teď, ti nás, to sledují, ať si jdou, proč by si teda ještě jednou měli poslechnout teda to tvoje album a proč by měli dorazit na následný koncert? <laughs> <laughs> Promo na závěr, nenápadně. Dobrá, děkuji, to je velmi milé, protože ostatní budou mlčet zřejmě nebo plivat. Proč by se ho měli poslechnout? Mají-li rádi moji tvorbu, oslovuje-li je, tak jsem přesvědčen, že i toto album je velmi silně osloví. S mnohými v rámci názoru souzní. Mnohým dá velkou dávku energie. Mnohé pohladí. Proto doporučuji těm, kteří mají rádi mou tvorbu, poslechnout si to album není prvoplánové, rozhodně. To znamená, je to na déle, je to knížečka. Proč by měli přijít do Auto Areny? Protože jsem dlouho nikde nehrál. Velký rokový koncert jsem neměl dlouhý léta. A je vždycky fajn ucítit sílu rodu. Sílu rodu příznivců mojich veršů a mojí hudby. To znamená, je to vždycky ohromnej zážitek nejenom ta hudba, my se samozřejmě snažíme umělecky na 100%, výtvarně na 100%, ale ten zážitek, když uh, desetitisíce lidí prostě zpívají stejný písně, to je i pro mě zážitek. Jo? Tu energii, kterou všichni společně tam vyprodukujeme a myslím si, že v těch lidech uh, zůstane víc než měsíce. Daniel Landa, já ti moc děkuji. Petr Kubelík, děkuji.